Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. A dneska to bude další komunikativní video, nebo jak se tomu říká. Chtěl jsem to udělat zase jako vždycky, že sednu na židli nebo na postel a budu s váma si povídat. Ale chci, aby tady byly komentáře, abyste tady něco mohli napsat. A když tam bude můj face, tak si YouTube řekne, není ti 13 ani tohle, vole, ani za piču vypadáš, vole, tak na 5, jo, takže ti tady vypnu komentáře. Takže proto to udělám takhle. Nevím, jak začít, ale asi začnu tak, že vám chci hrozně moc poděkovat. Poslední dobou mi hodně přijdu starý odběratele, mám dobrý komentáře a za to vám chci prostě hrozně moc poděkovat. No, ale jdeme k tomu, co jsem chtěl říct. Asi někteří z vás znají úplný začátky, kdy jsem začínal. A to bylo tak, že jsem prostě točil vlaky. A proč jsem to vlastně dělal, bylo, že jsem to točil, ale pak jsem neměl místo. A neměl jsem prostě jak si uložit tu vzpomínku na ty vlaky, ale chtěl jsem točit další. Tak jsem si přes máminin účet založil YouTube kanál. Na něj jsem točil a pak jsem si udělal druhý, už přes svůj e-mail. Který je právě ten, co používám. No a potom, co mi smazali můj hlavní, tak jsem začal používat ten druhý a zareagoval na mě Rod Weldon, takže jsem docela vybouchnul. No a potom už to šlo prostě klasicky. A vlastně mi tak napadlo, že prostě je lepší hrát hry, protože víc budou růst odběratele, než bych jako chtěl hlavně ty odběratele. Já jsem to původně začal dělat, abych si ukládal vzpomínku a proto to vlastně dělám i teď. Ale prostě baví mě to víc, než točit ty vlaky. Ne, že jako přestanu, ale prostě baví mě to víc ty hry. Takže proto vzniklo to, že tady hraju. No, ale proč tohle video vůbec točím, když jsem to mohl dát třeba na komunitu, mohl jsem tam něco napsat. Chtěl bych se vás zeptat, co mám točit. Prostě to napiš do komentářů, jestli tady nebyl komentář, tak se zastřelím asi. A ještě jednou chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za všechnu podporu, co prostě děláte, prostě je to epický, nečekal jsem to. Já jsem prostě si říkal, že no to bude růst, to bude úplně dobrý a najednou prostě jako, až když se to stalo, tak jsem si to nějak uvědomil. Prostě to je crazy. Takže vám za to hrozně moc děkuju. Ještě kdyby jsem byl nějak slyšet jako blbě, nebo bych mluvil nějak potichu, tak je právě večer. A moje rodiče spí, takže nechci zbudit úplně. No. Ale chtěl jsem se s vámi jenom takhle prostě pobavit, abyste věděli nějak, že prostě teďka jsem dlouho nic nenatočil. Tak prostě, že žiju, jo, něco plánuju, ale prostě nevím co. Mám teďka plánu rozjet tu Sirenhead sérii. Něco v Minecraftu možná. No a ještě možná teďka chci začít Nulsko, nějaký challenge v Nulsku, co byste mi vymýšleli třeba, nebo s někým klidně z vás zahrát Nulsko, nebo klasický Bravl, jak chcete. No, ale chci vám hrozně poděkovat. Já z toho hrozně vážím, já jsem prostě to dnes nikdy nečekala, já jsem prostě nikdy to nedělal pro lidi, ale teďka prostě mě to hrozně baví tvořit, když od toho vidím tu odezvu. Takže za tohle vám hrozně moc děkuju. A tohle je asi všechno, co bych chtěl říct, jenom update, jo, dlouho jsem nic nenahrál, kromě toho Sirenhead videa teďka. Druhý díl brzy, možná vyjde zítra, pozítří. A já se s váma pro dnešek loučím a čau. Nechci být jako ostatní, že tady prostě řeknu, dej like a odběr, ale a sdílení, ale tak jako byl by zhodnej, kdybys to udělal. Nic, to už je vážně všechno. Tak zatím čus. Ještě jsem k tomu zapomněl dodat, že potřebuji nějaký prostě lidi do videí, protože nemám s kým točit. Potřebuji nějaký pomocníky prostě do videí. Tak kdyby měl někdo zájem, tak mi napište na Instagram, je v popisku a dám mu teďka tady na obrazovku. A to už je vlastně všechno, takže zatím čau.